Miriam Kloděová zvládla druhé kolo v Jablonci, kdy porazila po setech 6-3, 4-6 a 6-2 Polku Joannu Zawadzkou. Miriam, pojďme se pokusit zhodnotit ten zápas. No tak vlastně první set to bylo o tom, že já jsem to držela víc kutě a vlastně Aša docela dost kazila. Druhý set já jsem se tam prohrála servis blbě s novýma míčema a pak už vlastně si mě mohla breaknout a bylo to 4-6. Ale vlastně já jsem pak hrála trošku víc pasivnější než v prvním setu. A tak nějak se to pak vezlo celý zápas, ale měla jsem hrát víc agresivnější. V tom prvním setu se vám za stavu 2-2 povedlo soupeřku breaknout. Bylo to asi rozhodující, protože pokud to bylo ve vaší režii? No já jsem měla 30-15 a vlastně až to dala první servis do auta, rozhodčí to neviděla, ona mi to přiznala, pak dala chudák do blanu. Bylo to 40-15 a pak nějak ten game jsem vyhrála. A pak nějak už jsem si to docela hlídala, byly to vyrovnaný gamy, no, takže to mohlo být úplně vlastně jinak. Mohlo to být klidně 5-2 pro ní a bylo to 5-2 pro mě. Tak pak jsem to dohrála už na jim servise. Co se stalo v tom druhém setu, že se vám nepovedlo? No mě úplně pak odešel první servis, já jsem vlastně nebyla schopná dát první servis do kurtu. To nějak jsem si hlídala to, co mi říkají trenéři, ale nějak mi to prostě nevycházelo, no, takže asi kvůli servisu to bylo. Ten třetí set vypadá trošku hladce, bylo to tak ve finále? Ne, bylo, tam jsme se vlastně tahali každý gem. Máme dlouhý výměny, dlouhý gemy, takže to tak vůbec nebylo. S jakými cíly jste přijela do Jablonce? Asi jste mi nejvyšším předpokládám. Jo, tak určitě, já jsem před týdnem vlastně vyhrála v Milovicích turnaj. Který tak nějak jsem tam měla tak, abych si vlastně hrála co nejvíc zápasu, to se mi povedlo, že jsem hrála všechny, ještě jsem všechny vyhrála, takže asi tak nějak vyhrát, no. Zbývají vám síly na zřejmě poslední single tady v roce 2017? Jo, no, poslední single. Myslím singlový turnaj, ne poslední zápas. Ne, jo, já jsem to pochopila. No, asi, no, je to poslední turnaj, takže do toho dám vlastně všechno a pak ještě hrajeme debat s Johy Markou, takže tak nějak uvidíme. Miriam, tak zatím děkujeme.